Nebuď brečená holka. Tyhle holky nejsou pěkné. Mám tě zlektat? Mám tě zlektat? Ale mě to stalo. Mám tě zlektat, Marky. Co? Ona bude protivná, když to bolí. Marketko, neplakej už, jo? Kdy? Já už nemohám. Co? Já už nemohám. Že to boucha. No však, do čeho? Ty do toho nech to, jak sně. Au.